program Skutečně zdravá škola nám v první řadě přinesl setkání s velice příjemnou regionální manažerkou, paní magistrou Hruškovou, která vyhodnotila náš jídelníček při první návštěvě a zhodnotila je jako velice, velice přínosný pro mateřskou školu, takže jsme se těšili na její spolupráci. A přinesla nám dva semináře pro paní kuchařky. Byly to praktické školení, kde se paní učitelky naučily novým recepturám, získali nové znalosti, jak dochucovat pokrmy, používat ze zdravé stravy různé koření a podobně. Takže toto velice kladně kvitovali všichni zaměstnanci. A přinesla nám taky to, že to byla další motivace a cíl do práce paní kuchařek, že? Protože viděli ten cíl, že to k něčemu směřuje ta strava, že mají úspěchy, že jsou potěšení i rodiče, že vidí i změny v jídelnících. Navázali jsme spolupráci s dalšími drobnými dodavateli, s farmami, začali jsme podnikat více výletů i s dětmi. A od Skutečně zdravé školy nám nyní byla dokonce nabídnuta možnost domluvy a nějaké farmy pro děti mateřských škol. Takže těšíme se na další spolupráci a naším cílem je nyní ten stříbrný certifikát Skutečně zdravé školy.